Otaholub rovnice řešená s radou část 13. Ministerstvo národní obrany 23.9.1938, 1938 číslo 31 450. Celý Keningshán mimo nádraží je obsazen zvouřenci, na SOS se střílí z oken a vikýřů střílí se i na železniční čáře. V vesnici je silná přestřelka. Do vesnice nelze vniknout. Jako posila přišla nyní jedna pěší rota z Trutnova. Byla to pátá rota 22. pěšího pluku. Časně ráno 23. září zastavil její vějitel, polučík v záloze Karel Pospíšil, na kopci před nad Zlatou Olešnicí prohlížel pozorně dalekohledem před polí. Lze vůbec pokračovat v postupu? Ano. Obdržel rozkaz obsadit Kenigshán za každou cenu a obnovit postavení SOS na hranici tohoto strategicky důležitého výběžku. Kdyby se protiútok nezdařil, hrozilo nebezpečí, že povstalci začnou prosakovat pevnostním pásmem. Roši? jedeme! Před, opakovali velitelé první a druhé čety, podporučící v záloze Bělem Štál a Jozef Vítek. Na kraji královce se sedli. Z nádraží i z protějšího hostince vybíhali příslušníci SOS. Špinaví, v pomačkaných uniformách, zarudlé oči, dosvědčovali nevyspání. Konečně posila. Víte, vyprávěl Vilém Štál v ředitelně klánovické devítiletky to vlastně tenkrát nic nebylo. V 37. jsem skončil aktivní vojenskou službu. V květnu 1938 jsem narukoval na několik dní. Měli jsme postavení u dívčích lávek u Špinderova mlýna Pak vyšlo září. Jezdíval jsem každou sobotu domů do Jičína. Viděl jsem, jak u Velelip zřizují polní letiště. Už jsem se do školy nevrátil. Nečekal jsem na svolávací lístek a zamířil do kasárem dva a dvacátníků. Slešli jsme se, staří známí i neznámí. Dostal jsem uniformu, pistoly, přílbu a četu vojáků. Naše rota, to byla rota učitelská, pospíšil Vítek, Marhon, já, samý kantoři. Většině jsme se dlouho neohřáli. Večer jsme odjížděli na hranice. 22. září 1938 ve 22 hodin odejel 2. lomeno 22. prapor z Ráno ve 3 hodiny přijel do Trutnova. Pátá rota byla ubytována uprostřed horního starého města. Tolik znělo hlášení. V noci nás stěhovali do nějakého hostince, vypráví soudruh Štál. Asi 2 hodiny jsem spal na biliáru. To si nedovedete představit, jak se na něm dobře spí, když je člověk k smrti utánej. Najednou se u nás ráno objevil nějaký cizí major. Vysvětlil nám situaci. Prý je na druhé straně hranic u Královce dokonce nacistický obrněný vlak. Přisunují těžké zbraně a my máme Královec dobít. Usmál jsem se tenkrát. S flintičkama? Měli jsme jen pušky, lehké kulomety a bedničku granátů. Samozřejmě, že jsme jeli. U nádraží v Královci vydal poručík, pospíšil rozkaz. Rozdělili jsme se na tři skupiny. První četa pod velením podpraporčíka v záloze Viléma Štála rozčleněně dosáhne lesíka Schanzenberg trigonometrie 596 a odtud zajistí celou západní stranu Königshánu. Druhá četa, která měla vlastnění bojový úkol, je rozčleněna na tři družstva. Třetí družstvo s velitelem Roty vyrazilo po silnici čistit obec. Druhé družstvo s podporučíkem Vítkem postupovalo k železniční stranici trati až k celnici, ve které měli povstalci dokonce čtyři kulometry. První družstvo desátníka aspiranta Malinského mělo od Vraních hor chránit bok. Od chvíle, co jsme v Královci sesedli, jsem chápal, že kdyby skutečně vypukla válka, byli bychom obětova. Byla to pravda. Daleko široko žádná vojenská jednotka. V zádech pevnostní pásmo. Pátá rota mohla Němce na čas zadržet, to ano. Ale pak by musela buď do jednoho padnout, anebo ustupovat. Ale jak? Kdyby s opevnění spustili uzavírací pálbu. Jakmile družstva dosáhla stejné výše, začal postup vesnicí i hned na počátku bylo vystřeleno do vzduchu u třetího družstva. Jelikož místní lidé nebyli ukázněni a neuposlechli okamžitě rozkazu z naší strany, asi uprostřed vesnice nastala největší přestřelka, která vyžadovala intenzivní zakročení. Zejména druhé družstvo mělo možnost dostat se nepříteli do blízkosti asi tak 30 metrů a svými zbraněmi, hlavně lehkým kolmetem, přinutit nepřítele k ústupu. Nepřítel měl v těchto místech 15 až 20 mužů. Ustoupil však dříve, než velitel druhého družstva jej mohl obklíčit. Od strážního domku chránila postup druhého družstva četnická hlídka s kulometem. A tak se dostalo druhé družstvo asi až na 150 metrů před celnici. Tolik zhlášení velitele 5. roty 22. pěšího pluku. Nacisté se na svém útěku u celnice nezastavili. Již v obci odhodili pitel, se 650 úplně novými náboji. Pátrači vyslaní k celnici zjistili, že Freikorps vzal do zaječí. Vítek nařídil kulometníkovi zalehnout u hraničních závor. Se zbraněmi připravenými ke selbě vpadli do budovy. Nikde živá duše. Jen z jihu několikrát zahřímal výbuch ručního granátu. To třetí družstvo dokončovalo čištění vesnice. Když vojáci vyrazili k útoku, přidali jsme se samozřejmě k ním, vzpomíná soudruh z růst. Úřad byl uvnitř demolován, ale nenašli jsme nikoho. Jen jakého si Gertnera. Vojáci tvrdili, že na ně střílel. Mnoho nechybilo a no, večer jsme ho nakonec odvezli k soudu. Počet obětí se nedal přesně zjistit. Podle zpráv z říšské strany činil 17 zastřelených, kterýž to počet byl úmrtím několika raněných ještě zvětšen. Na naší straně raněn nebyl nikdo. Zajištěním na hranici a hlášením dosažení cíle velitel Pluku byl splněn úkol. Tak znělo hlášení velitelem Páter. Po mnoha letech opravil slova hlášení soudů z Růst. Ukázalo se, že Freikorps měl vážné ztráty, že celkem padlo 8 henlajnovců, Jeden z Bernardic, dva ze Žacléře, dva z Trutnova a ti ostatní byli cizí. Své vyprávění zakončil i klálovický učitel Vilém Štál. Měl jsem úrody dobré hochy, třeba desátník hlaváček z Veliše, nebo záložník Jiříčka z Vlázovic, Valčík, budoucí Rotmistr Valčík, parašutista, který se účastnil atentátu na Heidry. Bylo to těžké. Jak by to dopadlo, kdyby Němci skutečně zaútočili? Ve větším počtu nevím. Ale vojáci chtěli bojovat, to ano. A ten Schanzenberg jsem s nimi tenkrát dobil docela snad. Jo a nemyslete si, vzpomene si ještě soudů zrůst. Že nám Němci králově zapomněli, kde pak? Za války jsem byl vyslýchán společně s bednářem od české policie ve Vratislavi. Gestapák, ke kterému jsem byl předveden, si mě zvědavě prohlížel a pak povídá. Vy mě neznáte? Neznám, říkám mu na to. Však jste mě také nedostali tenkrát, královci. Byl to jeden ze známých německých agentů z Libavy, kde měla nacistická spravodajská služba silnou předsunutou služem. Vidíte, nakonec nám pomohl ten Gertner, že jsme ho na místě podle staného práva nezastřelili. Smrt poručíka chlupa. Černé hodinové ručičky na stěně kanceláře se nehýbaly. Ukazovali čtvrt na čtyři. Do jejich koleček se zahryzla náhodná střela. Pět minut již byčoval hnanickou celnici uragán palby. Z křovin, z nedalekého příkopu i od dřevníku šlehali betmě tmě ohýnky výstřelů. Z Zvinic u Mittel Rezbachu štěkali německé kulomety. Jen každou pátou svítící střelu mohli obránci spatřit. Leželi pod stěn, někteří se opírali o příčky oken a chvílemi vystřelili několik ran kde jenom tušili útočník. V celnici v Hnanicích, vysunutou daleko od vesnice, bránila hrstka příslušníků Stráže obrany státu. 12 finančníků a pět vojáků. Záložníků z nejbližšího okolí. Podle hlášení inspektora, je na Chrásteckého. Je přepadlo 10 minut po třetí hodině raní 22. září 1938 nejméně 200 povstalců německého Freikor. Ačkoliv velitel družstva SOS postavil noční hlídky, povstalci využili znalosti terénu a připlížili se do bezprostřední blízkosti budovy postavené těsně u hranice. Posádku celnice vyburcovali teprve první výstřely a výbuchy granátů. Za několik minut nezůstalo v budově jediné okno celé. Zatrasené dveře se otřásly výbuchy. Němci pravděpodobně ostřelovali celnici puškovými granáty. Předpokládali, že již při prvním náporu proniknou do budovy, jenže nepočítali s dobrou mužkou příslušníků SOS. Odrazili. Velitel úderné skupiny Freikorpsu Jan Broše donedám na okresní vedoucí sude ten Deutsche partaj marně pobízel své kulometníky k rychlejší palbě. Švarcvorsky proti tlustým zdím nic nezmohli. A Broše udělal hrubou chybu. Zapomněl, že na celnici je jen vysunuté družstvo pozorovacího sledu, zatímco další dvě družstva Čety zůstala v nedalekém šatově. S nimi měl inspektor Chrástecký přímé telefonické spojení. Jakmile zabouřila silba, vyskočil z kavalce a vrhl se k přístroji. V šatově jej přepojili a v krátké době hlásil situaci veliteli z vojenského praporu stráže obrany státu a žádal o posily. Do posledního okamžiku jsem žádal velitele praporu o pomoc. Vypověděl po několika dnech velitel hnanické celnice do protokolu. Z dokumentu vyplývá, že se povstalci přes statečný odpor příslušníků SOS budovy nakonec zmocnili. Později se tvrdilo, že hnenická celnice byla ztracena s radou jednoho ze záložníků z vojenských posil SOS. Byl z ordnery dorozuměn, že jim přepadení celnice usnadní. Když nastoupil hlídku v noci na 22. září, vymontoval prý z kulometu úderníky a odcizil náhradní, uložené v brašnách s příslušenstvím zbraní. Schoval snad také ruční granáty. A když byl hotov, dal Ornerům znamení kůto. Dochované dokumenty tuto epizodu, tradovanou pak na pamětníky, však nepotvrzují Nelze však určit, za jakých okolností a kdy obránci celnici opustili. Jedno je však jisté. V seznamech zajatců, padlých a raněných příslušníků SOS není ani jediný obránce hnanické celnic. Z toho vyplývá, že družstvu finančníků se v šeru pravděpodobně po zapálení kůny podařilo uniknout zadem z budovy a brání se pak v blízkém terénu. První varování. Havraníky, Šatov, Hnanice a mnoho dalších německých obcí, ležících na jich od vítalo zářijový Hernajnovský puč v 38. roce s nadšením. Jedinými Čechy v okolí byla hrstka četníků a finančníků, střežící hranici a pořádek v jejich okolí. Vinice, louky a pole od, od Havraníků k Šatovu a Chvaleticím protínala linie opevnění, střezená vojenskými strážemi. Kolem Šatova se vynořovaly z hlubokých výkopů monolity několika prvních objektů těžkého opevnění, které měly uzavřít možný a pravděpodobný německý nástupový směr na Znojmo a dále na Brno. Zatím však stály pouze prkené ohrady, ohraničující budoucí stavení. S výstavbou jihomoravské linie se začalo teprve vlej. Není divu, že nacistická spravodajská služba měla na tomto prostoru značný zájem a československé obrany zpravodajství plné ruce práce. V posledních srpnových dnech došlo na Znojemsku k několika zatčením. Svědčí o tom zpráva ministerstva vnitra číslo 1256 C. Prezidium Zemského úřadu v Brně hlásí 7. září 1938 ve 14 hodin. Dne 29. srpna 1938 byli zatčeni Teobald Pup, praktikant bytem v šatově číslo 156 a Jan Peška, rolník bytem v šatově číslo 6. Oba byli dodáni do vazby Krajského soudu v Brně pro zločin podle paragrafu 6 lomeno 2 zákona na ochranu republiky, poněvadž do Německa předávali nákresy opevnění. <těk> Druhý den naše spravodajské orgány zatkli zbytek skupiny v čele s brošleovým spolupracovníkem, tajemníkem strany Syd Dojčeparta i ze Znojma, 27-letým Antonem Hozbachem, u kterého nalezli rádiovou stanici. Ke krajskému soudu dovedli 30., dovezli 30. srpna ze Znojma, kromě Hozbacha, ještě Waltera Bergera, Karla Kalinu, Ernsta Kirchnera, Karla Fašika, Margaretu Richterovou, Ruperta Bergra. Celkem 13 Henleinov. Po Hitlerově projevu 12. září v noci se demonstrující znojemští a šatovští Němci marně dožadovali jejich propuštění. Jakmile se v lehkém opevnění objevili vojáci a do blízkosti hranic přijížděly další a další jednotky, Většina příslušníků SDP z vesnic na pomezí uprchla do Německa. Vinicemi a loukami kolem Šatova měli nejpohodlnější přechod, protože jim nestála v cestě die. Proto si Becirk SDP Broše a jeho štáb, který od 18. září organizoval v Redsu jednotky Freikorpsu, nemohli naříkat na nedostatek dobrovolníků a dali také o sobě brzo vědět. Několik hodin poté, co jim z velitelství rakouské skupiny doručili rozkaz znepokojovat naše pohraniční lítky, O půl šesté ráno 20. září 1938 se díval dozorce finanční stráže Kosmák z okna Nanické celnice do předpolí směrem k hranici. Dveře v přízemí byly ještě pevně zavřeny jako každou noc. Z mlhy se rodilo teprve ráno. Z blízkého svahu se postupně vynořovaly kolíky s révou. Právě se chtěl vrátit ke stolu, když se vysypalo u jeho hlavy okenní sklo a bezprostředně na to práskl od hranice výstřel. Uskočil pro pušku a jenom zmizel. Další střela rozšištila rám. Z příkopu na druhé straně hranice slyšel německé povoly. Příslušníci SOS stáli, chráněni příčkami zdí, a pozorovali předpolí. To nám přinešli ti šatovští pacholci pěkný hraní pozdrav, přerušil Grosy. Nepříjemné tich. Zasmáli se, ale příliš veselo jim nebylo. Před několika dny dostali rozkaz, že za žádnou cenu nesmí střílet, hlavně na druhou stranu hranic. A povstalci přicházeli právě od tamtu, Když venku utichla palba, spočítali pod oknem nad chodem v omírce 8 zásahů. Znojemský policejní úřad dopoledne hlásil, že nacisté vystřelili asi 300 ran. Potulkovník Matějů četl již po několikáté fonogram, který mu předali před chvílí z velitelství Brněnského třetího zboru. Zněl. Ministerstvo národní obrany dalo vojenským velitelům rozkaz, že v případě, kde byly na hranicích obsazeny budovy, například celní úřady, které by bylo možné osvobodit pouze útokem, nesmějí k tomu poskytovat i vojska. Osvobození takových objektů je věcí příslušného rezortu, to je ministerstva vnitra nebo financí. Podklub by se býval z chutí zasmál, kdyby právě jeho družstva netrčela převážně v budovách na hranicích. Rozložil na mapě, na mapě ne, mapu na stole. Kroužek kolem hranické celnice se dotýkal hraniční čáry. Další dva byly nakresleny u Šatova. Dvěma družstvům ubytovaným v Šatovské menšinové škole vedeli strážmistři Miroslav Florián a Stanislav Křivonoška. Prozatím se příslušníci jejich družstev, vojenské posily SOS, střídali pouze na stojkách, vařili v kotli na dvoře, protože hostinský Hans Cetner jako jeden z prvních uprkl, uprchl k Freikorpsu. Od 20. září již neměli jedinou noc klidnou. 20. časně ráno zazvonil telefon. Z přístroje se ozval hlas chrásteckého. Přepadli nás, pacholci, rychle, pomozte nám! Ve sluchátku několikrát zapraskalo. Nebyla to porucha. To se jen ozývaly do telefonu dávky povstaleckých kulomet. Obsluha jej přepojila na vojenskou ústřednu a dále na znojmo na velitelství praporu SOS. Útok za úsvitu. Podplukovník Matějů se v dochovaných dokumentech o svém rozhovoru s velitelem družstva v Hranické celnici nezmiňuje, ale z jejich obsahu je patrné, že o přepadu věděl již několik minut po prvních výstřelech. 22. v noci jsem odjel k Četnickému pohotovostnímu oddílu ve Znojmě, nařídil jsem poplach a odjezd kátím, vypovídal později podplukovník Matěj. V kanceláři jsem se dozvěděl, že silným oddílem byly přepadeny hnanice, ne hatě. Nařídil jsem Julinkovi, což byl velitel pohotovostního oddílu, aby jel na křižovatku havraníky k závorám a odlípy jižně od Hnanic usnadnil finanční stráži ústup z celnice Hnanice. Nařídil se mu zasvítání podniknout protiútok na celnici Hnanice a vzít ji zpět, respektive osvobodit ji, budou-li tam ještě naše část. Současně budou útočit ještě dvě družstva SOS ze Šatova s vojenskými posilami. Průšovi, veliteli šatovské četnické stanice, dal jsem rozkaz k protiútoku a krytí Četnického pohotovostního oddílu za svítání. Vrchní strážmistr Jan Julínek, velitel Znojemského pohotovostního oddílu, skutečně 22. září kolem 3. hodiny ráno vyhlásil popa. Suževní autokar dorazil do Havraníků brzo, jenže hlídka, která měla vrchnímu strážmistrovi vysvětlit situaci, sama nic nevěděla a velitel jednoho ze šatovských družstev mu důvěrně sdělil, že jeho družstvo, složené ze žá záložníků německé národnosti, takže na něj není vůbec spolehnout. Julínek však nechtěl ztrácet čas. K protiútoku měl i tak dost sil. Poslal jsem první družstvo dopředu, zaujalo postavení mezi silnicí vedoucí z Hranic k celnímu úřadu a Vinohrady, a přískoky zaujalo bojové postavení. Konečně jsem odeslal druhé družstvo dopředu. A když i toto bylo nastoupeno, přískokem zaujal jsem místo mezi prvním a druhým družstvem a všichni na mé znamení postupovali směrem k celnímu úřadu. Pohotovostní oddíl stále ještě nevěděl, kdo je pánem celnice. Postupovali do prázdna. A teprve když v předpolí vzplála kůlna, mohli se orientovat. Brzy na to se rozpoutala prudká přestřelka. První družstvo postupovalo v palbě přímo k celnici. Druhé mělo dosáhnout hranice východně od budovy a potom proniknout podél hranice k celnici. Třetí družstvo krylo jejich postup stílu. Jakmile Henleinovci poznali, že se přibližuje silnější jednotka, zahájili palbu z několika kulometů, která si jen díky tmě nevyžádala oběti. Situace druhého družstva nebyla o mnoho lepší. Postupoval jsem s mužstvem v uvedeném směru a když jsme byli spozorováni z celního úřadu, bylo po nás stříleno. Líčí situaci před celnicí Jaroslav Fischer, velitel družstva. Zalehl jsem s družstvem a opětoval jsem palbu směrem k celnici. Střídáním palby a pohybu jsem postupoval se svým mužstvem právě k celnici. Když jsme se přiblížili k budově, byla palba proti nám tak silná, že bylo družstvo nuceno zalehnout a postupovat jen volným tempem. Po šesté hodině raní dostal jsem rozkaz, abych mužstvo zase stáhl pod svach a do obce hnanice. Rozkaz k ústupu. Velitel druhého mužstva se nemíl. Není ostatně sám kdo si na tento rozkaz vzpomíná. Od velitele praporu přišel rozkaz, abychom upustili od dalšího postupu na celnici a abychom se stáhli na jižní svah na nic, protože, jak jsme se pak dozvěděli, bylo prý našimi orgány zjištěno, že u celnice bylo asi 400 mužů ozbrojených kulomety a automatickými opakovacími pistolemi a jinými zbraněmi. Bylo v té době ještě hodně šero. Pamatuju si to proto, vzpomínal velitel oddílu Julínek, že když jsme přískoky ustupovali zpět do prostoru mezi Hnanicemi a Šatovem, objevily se na obzoru nějaké postavy, ve kterých jsme hned nepoznali naše lidi, ačkoliv byli na vzdálenost asi 60-70 kroků. Podle pozdějších spravodajských zpráv zasáhla do bojů i u Hnanické celnice skutečně řízko-německá celní stráž, a také menší jednotky SS, které vypomáhaly hlavně kulomety. Je však zcela nepochopitelné, kdo mohl zjistit, že kolem obsazené celnice je soustředěno 400 povstalců, když žádná jednotka nevyslala průžku. Je pravděpodobné, že rozkaz k ústupu byl neuvážený a předčasný, neboť všechna družstva se již propracovala do bezprostřední blízkosti Obsazené budovy. V hlášeních podplukovníka Matějů vysvětlení nenacházíme. Ze však předpokládat, že hlavním motivem k upuštění od protiútoku byl především strach před narušením německé hranice palbou, před kterou zlemský prapor SOS tak důrazně varovali nadřízení velitele. Osudný průzkum. Co se však dělo poblíž silnice vedoucí z z hranici? V tomto prostoru se dostalo do bezprostřední blízkosti celnice první družstvo pohotovostního oddílu, kterému vedl vrchní strážmistr Všetečka. Na první výstřely od celnice družstvo odpovídalo váha. V celnici kdo si křičel Nicht schießen! Feuer einstellen! Bezpečně poznali, že družstvo finanční stráže budovu tudíž ztratil. 20 minut se propracovávali krok za krokem pod dávkami henleinovských kulometů a v palbě puše. Jen zázrakem nebyl nikdo zraněn ani zabit, anebo to také bylo uměním pravidelných vojáků. Zabit? Zabit byl. Bohužel poručík chlup. Otmar chlup Velitelství 3. zboru v lednu 1939 podává dodatečné hlášení Ministerstvu národní obrany o jeho smrti. V 5.00 hodin pokusil se četnický pohotovostní oddíl teroristy z celnice vypudit a zatlačit. Akce se zúčastnil i poručík pěchoty Chlub, spravodajský důstojník pěšího pluku 24. Za útoku postupoval silničním příkopem v rojnici k celnici vzdálené asi 100 metrů přičemž byl teroristy střelen do hlavy a na místě skonal. Existuje svědek poručíkovi smrti? Musel by být z družstva, které postupovalo přímo po silnici a patřilo k šatovské četě. Strážmistr Křivonosku vyrozuměl o přepadení hranic vrchní strážmistr Čech ze šatovské stanice a současně předal rozkaz ze znojma. Odebrat se okamžitě s obyma družství k silničním překážkám postaveným asi 150 metrů před silnicí a umožnit tamní posádce ústup. Jelikož mi nebylo známo, zda budova celního úřadu drží naše finanční stráž nebo je již v rukou útočících teroristů, zanechal jsem obě družstva pod vedením desátníka Alfreda Sasáka u betonových překážek a sám jsem se s několika dobrovolníky plížil silničním příkopem k budově celního úřadu. Za mnou v pravém silničním příkopě plížil se s kulometem vojín Jan Jelenné, Jan Jelen ze Šatova. V levém příkopu další dobrovolník, rovněž s kulometem. A s námi ještě sobodník vobořil a vojín plače. Protože jsem pro tomu nemohl rozeznat, zda hlídka před budovou celnice jsou příslušníci finanční stráže, a nebo němeční ordneři, dal jsem rozkaz oběma střelcům k okamžité palbě pro případ, že by na nás ordneři střídali. Vylezl jsem z příkopu a kráčel jsem k budově celňáku, abych mohl situaci blíže zjistit. Pušku jsem měl připravenou ke střelbě podle levé nohy. U celnice jsem zahlédl německého finanční, finančního strážníka v modré uniformě a dvě civilní osoby s páskami a slyšel jsem, jak volají Hände hoch. Z toho jsem poznal, že celnice je v rukou Němců. Jakmile ordneři spatřili, že kdo si neznámý se blíží k jejich postavení, zahájili s okem palbu z kulometu. Strážmistr Křivonoška zalehl do příkopu a podporován účinně oběma svými kulometníky vypálil několikrát do oken celnice. Je zřejmé, že první přescelka vypukla mezi ornery a vojenským družstvem strážmistra Křivonošky, které se také dostalo za protiútoku nejblíže k celnici. Ostatní družstva se postupně přidávala a teprve nyní povstalci poznali, že jim hrozí nebezpečí obklíčení. Broše by jistě neriskoval zajetí v budově celňáku, Kterou by před vycvičenou, dobře vyzbrojenou jednotkou se svými ordnery neubránil, přemýšlel, kudy odvede své lidi zpět na hranici, a proto nechápavě sledoval náhlý odchod pohotovostního oddílu, neustále oscilovaného povstaleckými kulometry. Jediný člověk, který si mohl v této situaci dovolit změnit rozkaz velitele praporu SOS a vést družstva pohotovostního oddílu do rozhodujícího útoku, spravodajský důstojník 24. pěšího pluku již zřejmě neží. Bližší podrobnosti o zastřelení poručíka chlupa vám sotva někdo řekne, vyprávěl po létech Stanislav Křivonoš. Když jsem se plížil příkopem zpět, zavadil jsem o ležícího civilistu v pracovní kombinéze. Při přestřelce asi zvedl hlavu. Byl zasažen do horní čelisti a byl i hned mrtev. Nevěděl jsem, kdo to je. A pak jsem se teprve dozvěděl, že to byl poručík chlub. Z vyprávění velitele vojenských posil strážmistra Kšivonošky vyplývá, že se poručík chlub plížil teprve za jeho družstvem a zahynul zřejmě ve chvíli, kdy se strážmistr snažil ověřit, komu vlastně patří celnice. Posledním, kdo s poručíkem mluvil, byl strážmistr Smrčka, spojka prvního družstva, navazující součinnost s vojenskými posily ležel s vojáky v příkopě asi 80 metrů od celnice a čekal na křivonožku v návrat. A tam za náma přišel později i poručí klub, který tam pak padl na pravé straně silnice asi 5 metrů vpravo ode mne a zůstal tam ležet. Co víme o poručíku chlupovi? Vojenské úřady samozřejmě smrt zpravodajského důstojníka z Nojemského pěšího pluku vyšetřil. O raních událostech 22. září v pásmu blízkého lehkého opevnění se zachovalo několik poznámek. Časně ráno odvezl vojín Durda, poručíka Chlupan, na motocyklu na jižní okraj Hnanic. Měl čekat, až se důstojník vrátí z průzkumu. Ale nedočkal se. Inspektor finanční stráže odeslal motospojku zpět na velitelství pluku se smutnou zprávou. Vyříďte veliteli, že poručí chlup padl. Major Teodor Pokorný od 2. Praporu 24. pěšího pluku, který s plukovním lékařem nad poručíkem Šlechtou odjel do Honanic, později vyprávěl. Pro poručíka chlupa jsme nemohli dojít, neboť příslušníci ilegální jednotky. Stříleli po každé vojenské osobě, která se na silnici u celnice objevila. Poslali jsme proto dva Samaritány, Němce z nic, asi mezi 6. a 7. hodinou raní, aby poručíka chlupa přinesli. Poručík pěchoty chlub ležel asi 150 metrů severně od celnice v příkopu a byl podle lékařského nálezu již delší dobu mrtvý. Padl v noci při protiútoku. Poručík Jindřich Kudrna, kterému šatovský obraný úsek patřil, nemohl k případu nic dodat. Převzal rotu v prvním sedu teprve mobilizaci, asi tři dny po nešťastné přestřelce. Více vědět mohl jen velitel strážní čety v Havraníkách. Od března 1938 jsem vedel strážnímu oddílu v Havraníkách a zůstal jsem tam až do ústupu. Vyprávěl mi tehdejší poručík v další činné službě Jaroslav Vudeče. Havraníky, to byla hrozná díra. Obyvatele se k nám nechovali nějak přívětivě a ke všemu zde žili bohatí, zazobaní Němci, Vinaři. Byli jsme mladí, toužili jsme po dobrodružství a tam nebyla o rušné incidenty nouze. Velitel pluku nám mnohokrát říkával, jen ať vám nic neudělají mládenci, otmara chlupu, otmara chlupu, chlupa, jsem dobře znal. Pocházel z Brna, z Králova pole. Všichni jsme ho měli rádi, byl veselý, samá legrace. Hranice však pro něj skončily tragicky. A ke všemu jedním z vůdců povstalců byl učitel, který nám utekl. Při přepadu jsme slyšeli střelbu a naši chlapci se zatmi pustili k celnici, kterou finančníci již opustili. Protáhli jsme se mezi rojnicemi povstalců a zase jsme se vrátili. Brzo přijel chlup ale naše zprávy mu nestačily. Chtěl znát podrobně, tak se tam vydal a už se nevrátil. Střelili ho zcela mu proletěla týlem. Jenže tentokrát to opravdu nebyla touha po dobrodružství, ale obyčejná vojácká povinnost. Pět dní před smrtí slavil poručí klub 28. narození. V Brně absolvoval obchodní akademii pokoušel se zakotvit jako úředník. V říjnu 1931 nastoupil jako nováček vojenskou službu. Odsloužil si dva roky, ale v červnu 1935 se vrátil jako podporučík v další činné službě do armády. V 37. velicetí rotě 24. pěšího pluku v 38. jej jako zpravodajského důstojníka pluku zabíjí Henleinovská kulka. Do záboru Hnanic a širokého okolí nacistickou armádou, celnice změnila posádku ještě několikrát. Po vyhlášení mobilizace se budovy zmocnila stráž obrany státu, ale již 26. září je tento opěrný bod opět v rukou postal. Teprve 4. října ji zdemalovanou a vykradenou brošou a tlupa opouští. O odvětě za mrtvého poručíka svědčí zpráva velitele praporu SOS z 29. září. 26. září byla přepadena celní stanice v Hnanicích. Podle bezpečných zpráv bylo 24 příslušníků SDP zabito a 37 zraněno. Z naší strany nejsou žádné ztráty. Mezi zabitými a zraněnými jsou předáci SDP ze Znojma, jejichž pozůstali byli z rakouské strany vyrozumě. Boj u hranic neskončil. Pozorovací sled z nojemského praporu stráže obrany státu střežil nejméně 100 kilometrový úsek hranice od Hradem Hradvětic po Frčtej. V tomto obraném úseku, který vedne k mobilizace obsadili jednotky 3. a 11. hranicářského pluku a 2. a 4. praporu 24. pěšího pluku, došlo k desítkám incidentů, při nichž naše jednotky utrpěly strát. Samotný zemský prapor měl dva mrtvé a sedm zraněných. Freikorps útočil na Greiblerovu cirélnu u Ječmeniště, velmi často se střílelo v okolí Jaroslavic, Henlajnosti přepadly celnici v Hardegu a u Šatova. Zůstaňme v prostoru trojuhelníku Havraníky Hnanice Šatov a podívejme se, co se dělo v zářijových dnech v samotném Šatov. Obec nezůstala Ušetřena hromadného útěku Henleinov. Přední hlídky Šatovského opevnění se přesvědčili o existenci Freikorpsu již v noci z 20. na 21. září. 22. sousedili Henleinovci své úslí na Hananice, ale v následujících nocích Šatovským vše vynahradili. Obě družstva SOS, ubytovaná v Šatoer Tovarend Fabrik, prožila horkou noc zejména 24. září. Od hranic silná palba, stílu ještě silnější. Velitelé družstev, strážmistři Reifner a Trojka zorganizovali kruhovou obranu a zanedlouho zjistili, že záškodníci na ně střílejí z továrních budov. Docela zřetelně spatřili ohničky výstřelů blízkajících ze závodní kanceláře a bytu ředitele Bednarše. V noci z 28. na 29. září spozorovali vojení na opevněných objektech v okolí Šatova, že se na ně střílí z kostelní věže a podle zvuku střelby zjistili, že jde o střelbu z cizích zbraní, kulometných pistolí. Poručík Jindřich Kudrna, velitel úseku 26. pěšího pluku, dal proto rozkaz k ostřelování kostelní věže a 29. září 1938 přijel do Šatova s obrněným automobilem, aby na vyšší rozkaz nařídil prohlídku kostelní věže a celou záležitost likvidoval. Téhož nepřijela přijela také četa pěšího pluku 24. Po příjezdu obrněného automobilu noci zmizeli, uvádí se v situační zprávě z 29.9. V 15 hodin veditel z Nojemského praporu SOS. Nedalo se zjistit kam. Pravděpodobně jsou schovaní v chodbách pod kostelem a ve vinných sklepech, které jsem nechal vykouřit. Jelikož jsou příslušníci jednotek SOS unaveni téměř třídenním bojem, žádal jsem vojenského velitele o výměnu svěžími jednotkami. O tom, jak bylo bojováno, svěží skutečnost, že za jedinou noc bylo z naší strany vystřelo deset tisíc ran. Nemělo by význam citovat další dokumenty o šatovských bojích. Od 20. září do 5. října neminula ani jediná noc bez přepadu a palby. Jelikož hrozilo nebezpečí nájezdu nepřátelského obrněného vlaku, museli příslušníci SOS vyhodit do pověcí i koleje. Nevíme, kolik příslušníků Freikorpsu zahynulo v palbě československých kulometů, kolika raněným se podařilo odplížit se zpět přes hranice. Známe jen vlastní strach. 24. září zranili povstalci svobodníka v záloze Rudolfa Oboř. 27. září postřelili u objektu 2111 Vojína v záloze Augustina Fučíka. O den později zranili při přepadu opevnění svobodníka Stanislava Sedláčka. Do odchodu z opevnění utopili zranění též Vojín, Ludvík Valenta a Jindřich Bláha, oba příslušníci praporu SOS Jižní Morava, to nejcitlivější místo československé obrany v 1838. roce, však bez boje bydána nebyla.